Takže já tady já vás vítám u dalšího dílu. Dneska tady máme zase pár dopisů od vás. Dal jsem si tady teda takhle korunku. Nebo nevím, to je jedna od vás, co jste mi někdo poslal. Snad tam bude něco k setření, nevím. Koukneme se tam. Adresa tam žádná nebyla, neukázal jsem žádnou. Tak. Nevím, jestli si to někdo poznáte, určitě podle písma, jo. Tak. Teďka koukám tady nad hlavou, vidíte tu kytku. Teď divím, že ještě nechcípla, ta tady je tak dlouho a ona nám většinou, ty kytky po chvilce chcípnou a tahle ta se drží. Nevím proč, tady máme nějaký růst, přišly nám obálky v obálce, čověče. Tak to tady přehodíme. Dopisák! Čau Ecardo, omlouvám se, že jsem ti neposlala koupené losy, ale místo toho máš speciálně po domácku vyrobený. V obálce máš další tři barevné menší obálky. Ten náramek prosím zelený. Tak se podívám. Jo, tady mám takovýhle rozpis. Modrá obálka, po domácku vyrobený losanda. Zelená obálka, papírek na tvůj podpis. Červená obálka, má adresa, plus prašule, neukazuj na videu. Tvá faninka Nikča. Tak se jdeme podívat. Na to jsem teda zvědav. Teď jsem už zapomněl, modrá losanda. Jasně. To vás měl vytáhnout. Jsem myslel, že tam je něco jiné. Srdíčko, já jsem chtěl říct srdíčko, je to štěstíčko. Pěkný. Jen tak vyzkoušíme, jak to jde. Piškvorky. Jak to jde stíhat. A jo, tenhle si jdou docela úplně parádně stírati. Musím říct. Zatřeli jsme teda zrovna nevýherní, ale nevadí to. Hoň na srdíčko. Prachy. Další hon. Piškvorec. Piškvorky. Jardák, tak to je ostrost. Jardák. Ten si zetřem. To se mi líbí. Oh, 21, tak co asi vyhraje? Jaký číslo asi vyhraje? Litr je tam, litr, yeah. A na 21, nečekaně. A symbolák. A ještě tam je něco? Ne. Jo, tam je takovýhle otvírání. Pěkný. Fakt hustý. Koukneme se ještě na kartičku na podpis. Čekejte. Jo. Lená byla, že jo, kartička. Tu mám ještě tak svoje podpisové kartičky, takže co ti pošlu na tom. Tenhle papír si nezašpiním a tady to teda nám ukázal ve videjku, co tam je, adresu neukážu, je tam kilečko na náramek, takže náramek pošleme, zeleňoučky, jaký si chtěla, myslím, že to byl zeleňoučky, hrozně moc ti děkuju a jdeme se podívat na další dopis, kurně, které mi to nějak nedrží, tak není tam adresa, jo, je zezadu, je to dobré, ještě tady je nějaký pytlíček. Ahoj Jardo, posílám ti losy za 20 korun. Máš tam dva losy, zatím čau Jardo. Nedávej do videa adresa. Jasný, neotačím to. A tady ještě něco bylo u toho. To je asi na setření. Nebo na vytření, ne, na setření. Dobrý. Takže dáme si nejdřív dvoukačkou, si setřeme šťastnou sedmu. Tady najdeme tři stejný. Nevím, jestli tady u ty šťastný sedmi už myslím, že ani nefunguje ta druhá šance. Stováček, že už to skončilo. Já to potom podívám. Ou, koukněte na to, 2,5 milionek. To by byl jiný randál tam mít ten 500 000 ještě teďka. A, i 2x stováček. Ta stovka tady byla taková uvěřitelnější. Litřík. Tak se podíváme ještě na poslední. Ne. Nikdy. Tady je tady na tom nic. To jsme si vetřeli tou dvoukáblí a tohle si setřeme tou jednokáblí. Pavouček štěstí. Ten si ještě zaregistruju. Druhý šanci můžete vyhrát 20x5000. Takže oni losujou, já nevím, jednou měsíčně. To se však nestírá ještě, ale jednou, abych to řekl.
zaregistruje to na internetu a oni jednou měsíčně vlastně losují těch 5000. Takže není to jakoby 20x5000, že byste vyhráli 100 litrů, ale je to prostě jednou měsíčně vylosují jednoho, co vyhraje 5 litříků. Jinak je to jako, stejně jako piškvorky, musím najít symboly podobně svisle uhlopříčně. Takže, mincička nám hraje do karet, když tam bude duha nic. Tak pojď minci, je tam hrnec. Takže nic, to nevadí, to nevadí. Zkusím si druhý šance, jestli ještě pro. A nevím, co na té sedmě byla druhá šance. Jo, tam bylo 16x25 000, to už je taky jinakší. Přitom, když si vezmete, oba ty losy jsou za 20. Od stejné společnosti všechno. A tady 16x25 000, takže jenom o 4x mín se losuje. Tady se losuje 20x5 000. Ale to tady 25 litrů a 5 000, jo. Je to takový nepoměr, jestli mají načí ty šance na výhru. Teďka nevím. Nebudeme to študovat. Hrozně moc ti děkuju, Jakube. Schováme zpátky. A jdeme na další. Tady máme ještě takovýto dopisáček. No, tam toho moc nevidíte. Jsem kal pěkně době. Tak co to mi je? A to je vše, dámy a páni. Ale hezky namalovaný. Piškvorky. Ahoj Jardo, jsem tu fanoušek už od tvých 80 odběratelů. Doufám, že si ti losy budou líbit. Máš tam losy zlatá rybka, piškvorky. Jestli chceš, tak si ty losy můžeš vybarvit. Byl bych moc šťastný za tvůj náramek. Pozdravím, Jiří Honzmán. Než ti vevedu, jasné. Tam je adresák. Ale pěkný, pěkný. Obal... Ježišmankote. Koukněte na to. Zlatá ryba. Pořádný. Je tam vidět něco? Ne. Pak vypadá hezky, tady je druhý piškora, kusím ho jen tak setřít, jestli se stírá dobře, ale jo, jde to, jde to. Je tam výhra, je to tam, kolik jsme vyhráli, kilečko. Tak jo, moc si děkuju za losy, tyhle si jsou teda fakt hustý, vypadají fakt hezky, musím s tím si vyhrát, než to namaloval. Hrozně moc vám děkuju všem, co mi píšete. Dopisy posíláte. A ještě takový jeden nápad, co mi tady psal někdo do komentářů a co se mi docela líbilo, bylo to u té soutěže, že když mi takhle děláte ty domácí losy, teďka jsem si to právě viděl, tyhle z ty obrázky, že by bylo lepší, kdybyste mi poslali obrázek, něco, jakýkoliv obrázek namalovaný, tak je to mít radost, bude to taková obměna. Teďka bylo hrozně moc těch domácích losů, takže by prostě, když mi namalujete obrázek, bude to super, ukážu ho tady ve videu. Třeba něco takového jako ten komiks, co mě pobavilo nejvíc, nebo prostě něco takového, co to vy umíte úplně super malovat a fakt se mi ty obrázky líbí. Takže pokud byste chtěli, bylo by to mnohem teďka lepší i než ty domácí losy, aby to nebylo furt do kolečka, protože fakt tady mám dalších snad 20 dopisů, kde jsou jenom domácí losy. Tak jo, moc vám děkuji za to, že koukáte, za to, že mi posíláte takových dopisů a všeho, mám ze všech hroznou radost. Já jenom svůj všechno řekl. Moc vám děkuju, pokud se vám videa líbí, dejte like nebo odběr, tak se můžete těšit na další díl stírání a zatím čau.